Ahoj všichni, vítám vás u dalšího videa. Dneska se společně podíváme na rozdíl mezi IVAčkem a SHOT Show. Rozebereme si nějaký základní informace, řekneme si nějaký parametry, nějaký hodnoty a nakonec nás samozřejmě čeká takový moje osobní zhodnocení, jelikož jsem na obou dvou byl, tak si myslím, že už to dokážu tak nějak posoudit. Jdeme na to. Celou dobu tady budu mít v ruce svůj nápovědu, jelikož těch dat je tam relativně hodně a nechtěl jsem tady plácnout nějaký nesmysl nebo se zakoktat a pak se opravovat tím, že se budu koukat zpátky do telefonu, takže snad vám to nebude vadit. Nicméně pojďme začít tím, že si obě dvě výstavy představíme, protože oni to vlastně výstavy jsou. Je to takový představení pro, nechci říct pro širokou veřejnost, protože takhle to úplně nefunguje. Na obě dvě výstavy vy vlastně nemůžete chodit jako civilista, jako z civilního sektoru, bez toho, aniž byste měli třeba pozvánku, nebo aniž byste měli svůj shop, nebo byste byli nákupčí, nebo byste byli z ozbrojených složky, nebo něco takového. Ty obě dvě show slouží opravdu k tomu, aby lidi z oboru, ať už se jedná o ozbrojené složky, ať už se jedná o zbrojíře, ať už se jedná o státní složky, cokoliv takového, nebo samozřejmě e-shopy a různý kamenný obchody, které chtějí prodávat ty produkty, tak aby se mohli fyzicky přijít podívat na ty značky, které dále chtějí nabízet, aby se o tom mohli něco zjistit, rovnou se tam s nimi třeba potkat, zařídit si s nimi schůzku a tak dále. Ale samozřejmě je to obrovská show, především v té Americe. Mně přijde, že ty Američani opravdu ze všeho dělají obrovskou show a i tak to bylo u té SHOT Show. Pojďme začít IVAčkem. IVAčko je o nějakých 5 let starší než SHOT Show. Je to vlastně, zkrátka IVA je International Waffenausstellung, což je tedy mezinárodní, dejme tomu, výstava zbraní a k tomu je vlastně ještě přidaná taková ta koncovka Outdoor Classic. Tedy na téhle výstavě se můžete zaměřit od klasických zbraní, tedy palných zbraní, přes obecně střelné zbraně, jsou tam tedy i luky, nějaký kuše a takovéhle věci, po věci na outdoor, na bushcraft, na hunting, na lovectví, na myslivost a tak dál. Jsou tam samozřejmě i nože, je tam samozřejmě i oblečení, co se týče outdooru a je tam poslední dobou i docela dost airsoftu. Takže tyhle ty kategorie vy tam vlastně kompletně všechny naleznete. IVAčko se koná každý rok od roku 1974 v Norimberku v Německu. Je to tady to Norimberg Messe, je to obrovský výstaviště, to je opravdu gigantický a tam oni mají vlastně zařízený ty veškerý prostory a je to rozdělený na různé kategorie, na různé ty výstaviště, na různé haly, kde vlastně vy můžete chodit a probírat se vším tím zbožím. Co je super, tak tam samozřejmě naleznete spoustu reprezentativ, tedy nějakých zástupců a prodejců a tak dál a všichni jsou připraveni na to vám tyhle ty věci a tyhle ty informace, co vy potřebujete, vlastně podat. Teďkonc příští rok, tedy v roce 2024, bude 50letý výročí, což tak nějak můžeme očekávat super věci od toho IVAčka, jelikož každý rok je to vlastně super. Já tady mám nějaký data, abych vám vlastně řekl, jakým způsobem se tam pohybuje ta návštěvnost, jakým způsobem se tam pohybují vlastně ty plochy, kde jsou vystavované ty věci. Ale ještě předtím se pojďme podívat na SHOT Show, protože SHOT Show je vlastně společně s IVAčkem, zatímco IVA je vlastně největší v Evropě a jedno z největších na světě, tak SHOT Show je stejně tak jako IVAčko vlastně největší v Americe a jedno z největších na světě. A vlastně IVA i SHOT Show, obě dvě tyhle výstavy, obě dvě tyhle akce, tak jsou jakoby tou střechou, tou špičkou toho ledovce, kam vlastně vy můžete jít a kde vlastně vy se můžete podívat na různé věci. Samozřejmě není to tak jednoduchý, ne vždycky se tam musíte dostat, to si probereme na konci. Nicméně, co je tedy SHOT Show? SHOT Show je vlastně zkratka Shooting Hunting Outdoor Trade Show. To znamená, to SHOT není jako střela, ale je to zkrátka, je to tedy takovej akronym pro tedy Shooting Hunting
Outdoor and Trade Show. To znamená, je to tady střelecká, lovecká, outdoorová a tedy prodejní nebo obchodní show, kde vy si zase stejně jako po vzoru IVAčka můžete vlastně přijít a můžete se tam projít a podívat se na všechny ty věci, co vám nabízí. V tomhle jsou obě dvě show naprosto stejný. Nicméně SHOT Show je tedy americký veletrh zbraní, který je od roku 1979, původně to bylo v Missouri v St. Louis, ale posledních pár let, někdy od roku 2010, je SHOT Show vždycky v Las Vegas a myslím, že až do roku někde 2027, to znamená, mají to zarezervované ještě na nějaký 4 roky a pak uvidíme, kam se to přesune. Mně osobně by nevadila třeba Florida, kde to i historicky bylo, ale samozřejmě to Las Vegas je vzhledem k těm hotelům a vzhledem k tomu turismu a k těm všem věcem je úplně na jiný úrovni než třeba ta Florida. Florida je určitě krásná, ale tohle to je prostě to Vegas, kde se tam procházíte po tom stripu a máte tam okolo všude ty neony a ty obrovský hotely a kasína, tak to je prostě má to svoje kouzlo. Nicméně, SHOT Show tedy, jak jsem říkal, od roku 1979 a co jedná se tedy společně s IVAčkem o největší veletrh zbraní na světě. Pojďme se podívat na ty data, abychom věděli, o čem se vlastně bavíme, protože já jsem to chtěl pojmout trošičku jakoby po svým a říkal jsem si, že se podívám, kolik jsme vlastně nachodili na tom SHOT Show a kolik jsme vlastně nachodili na té IVě, protože zatímco na SHOT Show jsme byli 4 dny, vlastně dejme tomu od úterý do pátku, tak IVAčko mi stačilo 1 den, což neříkám, že je IVAčko 4krát menší, to určitě není, nicméně samozřejmě to SHOT Show tím, že tam bylo spousta věcí, u kterých jsme se chtěli zastavit a chtěli jsme to tam s těmi lidmi probrat a tak dál, tak to trvalo déle, více jsme tam chodili a bylo to tady takový výživnější na to chození. A o tom samozřejmě mluví i nachozený kilometry, což jsem si říkal, že bude taková relativně dobrá metrika, proto to tady takhle zhodnotit. A zatímco na SHOT Show jsme nechodili zhruba 10 kilometrů denně, podle webu, podle jejich stránek mají vlastně 23 kilometrů uliček, což mi přijde neuvěřitelný. My jsme tady nachodili, dejme tomu nějakých asi 35 až 40 kilometrů, takže je vidět, že jsme chodili trošičku víc. Odečetl jsem z toho vždycky cestu tam a cestu zpátky, což bylo dohromady nějaký 3-4 kilometry. Takže oproti tomu IVAčko nějakých 12 kilometrů za 1 den. Zase jsem vynechal cestu tam a zpátky. A musím se přiznat, že jsem vynechal airsoftový pavilon, protože ten airsoft mě tolik nebere, zároveň ho ani neděláme, takže je zbytečný, abych tam vůbec chodil a ten čas byl relativně dost omezený a i na to, že jsem to vlastně takhle zkrátil, tak jsem to měl opravdu od rána od 8:30 někde do odpoledne asi do 4, možná do 5, takže i tak toho bylo samozřejmě relativně dost na to, co vidět. Nicméně vidět, že nějakých tedy celkem 35 kilometrů oproti nějakým 12-13 kilometrům je relativně dost velký rozdíl. O tom mluví vlastně i ta celková plocha, kde je to výstaviště. Zatím tedy co IVAčko je vlastně v tom Norimberg Messe, tedy v Německu, tak SHOT Show je každoročně vlastně ve Venetian Palace, což znamená, to je takový velký hotel, je to udělaný po vzoru Benátek, jsou tam dokonce i Benátky, což mi přijde hodně zajímavý. Udělaný takový jeden kanál, který má asi kilometr, což je neuvěřitelný. A poslední dobou se to ještě rozrůstá do Caesars Palace, vlastně hnedka vedle do toho vedlejšího hotelu, jelikož už toho je tolik, že to nevejde jenom do samotného toho Venetianu. A máme tady 75 000 metrů čtverečních jenom plochy s výstavou, což je samozřejmě úplně neuvěřitelný, ale hlavně vlastně tam máte dvě naprosto obrovské haly a potom takový menší haly. Takže vy vlastně, když přijdete do té jedné obrovské haly, tak před sebou vidíte jako ty neuvěřitelně velký stánky, ať už to tam má Glock nebo pochopitelně i česká zbrojovka a další výrobci, tak ty stránky jsou prostě nepochopitelné. To opravdu to není stánek, to je budova, jo? To je opravdu neuvěřitelný. Oproti tomu tady IVAčko je, dejme tomu, na nějakých 40 000 metrů čtverečních. To SHOT Show má poslední 3 roky tak nějak stejně, je to 74 až 76 000 metrů čtverečních, zatímco IVAčko bylo vlastně minulý rok, teda respektive, bylo 31 579 metrů čtverečních, ale před 4 lety, tedy před covidem, což byl vlastně nejsilnější ročník toho IVA, tak to bylo 60 000 metrů čtverečních, což je samozřejmě už hodně podobný těm 75 000, takže o tom vlastně nám následně mluví i počet vystavujících, zatímco tedy na SHOT Show jich bylo nějakých 2500, tak na IVA bylo nějakých 1100 vystavovatelů, což je taky obrovský rozdíl. Oproti tomu v roce 2022 bylo asi 800
54 vystavovatelů, to byl vlastně takový jakoby nejslabší ročník z těch posledních, co se týče toho IVAčka, a v roce 2019, což byl opravdu ten nejsilnější ročník za celých těch necelých 50 let, tak bylo nějakých 1600. Takže furt to není 2400, ale je to opravdu relativně se to tomu blíží. Pochopitelně ty vystavovatelé, k čemu už se budu vracet za chviličku, tak v té evropské verzi, tedy v tom IVAčku, jsou více zaměření na tu Evropu. Jich tam opravdu hodně z Evropy, zatímco to SHOT Show pochopitelně je kompletně z celého světa a je tam, myslím si, hodně vyvážený poměr, jestli to je Evropa, nebo jestli to je Amerika, nebo jestli to je třeba Asie, nebo cokoliv takového. Počty návštěvníků momentálně ten rok na SHOT Show 2023 53 000, v roce 2022, to je minulý rok, to bylo 55 000, tady se nám to trošku ponížilo, pochopitelně jsou to odhady, takže to bude víceméně stejný. IVA 34 000, 2022 bylo 19 000, ale 2019 bylo 45 000. To znamená, ten nejsilnější ročník zase se dotýkal té návštěvnosti, co se týče toho SHOT Show. Takže současný rok 53 000, SHOT Show, minulý rok, nebo IVAčko 34 000, oproti tomu 2019, nebo respektive 2022, tady mám napsáno, že SHOT Show bylo 55 000 a 2022 IVA bylo 19 500. Je to kvůli covidu. Je to opravdu kvůli tomu, že na tom SHOT Show vlastně se zrušil ročník 2021 a 2022 už byl v plné palbě a byl to vlastně ten rok, kdy ten covid už jakoby slábnul, ale furt to letělo a lidi, znáte Američany, oni se potřebují furt jako ochraňovat, potřebují mít doma co nejvíc zbraní a potřebují být co nejvíc připraveni na tu apokalypsu, až to jednou přijde, takže věřím, že i kvůli tomu tam zkrátka chodili všichni ty nákupčí z těch obchodů a z těch shopů a z těch všech věcí a chtěli to mít. Tím já si zdůvodňuji, že ten rozdíl v té 2022, tedy nějakých 35 000 oproti IVAčku je tak vysoký. IVAčko bylo zrušený, myslím, 2020, že to bylo zrušené, že to zrušilo vlastně, jak začal covid hnedka. Tedy 2019 byl nejsilnější ročník a hnedka 2020 do toho tedy hodil vidle covid a celý se to tak nějak jakoby propadlo. Co se týče cena lístku, $150, pokud jste distributor, je to v Americe, a $135, pokud jste distributor, je to tedy v Německu, tedy na IVA, což tak nějak nám víceméně je stejný, ale teďka se podíváme na takovou rubriku mojí a to jsou výhody a nevýhody, protože samozřejmě to je důležité si říct, jelikož ne každý se může dostat na to SHOT Show. Je to opravdu omezený především tou dostupností a tou cenou toho všeho. To IVAčko je takový, že si sednete do auta, jste ráno v Norimberku a večer jste zase doma, takže takhle. Jo? Plusy u SHOT Show. Za mě je to větší show a je to lépe řešení. Co se týče různých prezentací, co se týče jídla, pití, dostupnosti, přehlednosti a takových věcí, tak to SHOT Show mi prostě přijde lepší. Není to rozsekaný v 8 pavilonech, je to ve 2 hlavních obrovských a pak tam jsou takový menší, kde už jakoby ta organizace je furt dobrá, ale orientace je tam trošku slabší, co se týče nás, jakoby těch, co jsme tam byli, ale jinak ta přehlednost a to, jak to je zprocesovaný, to, co tam můžete vidět, je na tom SHOT Show prostě lepší. Zároveň plus velký u toho SHOT Show je místo, protože umístění v Las Vegas, vlastně v Nevadě, je naprosto parádní, jelikož vy kousek od Las Vegas máte už rovnou Kalifornii, kde je samozřejmě spousta věcí k vidění, ale sama za sebe Nevada, údolí smrti, podobné věci, nebo hnedka vedle Utah, prostě paráda. Opravdu tam, když jedete, tak se vyplatí si to protáhnout na těch 14 dní, jak jsme byli my, abyste opravdu si mohli všechno projít, všechno projet a strávit tam nějaký ten čas, protože ta Amerika si to zkrátka zaslouží. Jako ty lidi tam jsou zvláštní a ta příroda je zkrátka neuvěřitelná. Další plus u SHOT Show je za mě určitě víc hmatatelných věcí. Jak to myslím? Myslím to tak, že když jdete skrz IVAčko, tak velice často tam jsou věci, které jsou nefunkční, jsou zamčený, nemůžete si je vzít do ruky, nemůžete si je ošahat a když za někým přijdete, tak vám to jako odemkne, ale zase je zbytečný je úplně rušit, protože přece jenom, když se chcete jenom podívat, tak proč tam budu někde někoho otravovat, a na tom SHOT Show opravdu jdete a tam je všechno položený, otevřený, ničeho se nemusíte bát, zkrátka přijdete, vezmete si do ruky bareta, postavíte se za 50, jo, podíváte se, hrajete si s radarem, s nočkem, s termovizí, s čímkoliv. Nikdo vám neřekne ani popel, spíš vás ještě podporují v tom, abyste se na to sáhli, abyste se zeptali a spíš jsou tam jako opravdu pro vás. Všude se rozdává spousta věcí, na IVAčku taky, ale to SHOT Show je takový, že opravdu jdete skrz a tady vám dává Kondor tašku, tady vám dává Wilex čistič na brýle, prostě do toho spousta nášivek a takových věcí, opravdu ty prezenty jsou na tom SHOT Show lepší a přijde mi, že ty lidi
jsou tam i trošičku otevřenější než na tom IVAčku. Mínusy ohledně SHOT Show je to určitě dostupnost. Dostupnost přece jenom ne každý si může dovolit prostě odletět do Ameriky, jsou s tím samozřejmě hnedka na druhém místě. Druhý mínus jsou náklady spojený, jelikož vy tam nemůžete dojet autem, když to přeženu, strávit tam jeden den, řešit ubytování a jet zpátky. Musíte si zařídit to ubytování, který relativně nemusí být úplně levný, musíte si tam zařídit nějaký odvoz, letenky jsou relativně drahý a tak dále, a zároveň, když budete chtít už rovnou tam strávit nějaký ten čas navíc, tak musíte prostě tomu obětovat nějaký finance. Ale to je za mě takový plus minus, jo, protože na druhou stranu dostanete spoustu zážitků, který budete mít do konce života v sobě a budete se z toho těšit, jelikož opravdu to SHOT Show je neuvěřitelný zážitek. IVAčko, tady mám velký plus dostupnost, jak už jsem říkal, zkrátka sednete si do auta, jste tam za 4, 5, 6 hodin, záleží, kde bydlíte, tam se to projdete a večer buď to přespíte, anebo prostě jedete zpátky a nemusíte to vůbec řešit. Takže opravdu ty náklady a ta dostupnost jsou tady velkým plusem. Co se týče tyho IVAčka, tak je tady samozřejmě víc evropských značek a evropského zastoupení. Takže v okamžiku, kdy jste shop nebo nákupčí nebo cokoliv takového, tak na tom IVAčku dostanete relevantnější odpovědi, protože tam přijdete a tam je člověk, který je zástupce pro Evropu, je zástupce pro centrální Evropu, nebo je zástupce třeba pro rovnou Česko, Slovensko, Maďarsko, cokoliv takového. A vy vlastně s ním můžete probrat ty podmínky té spolupráce a všechno tohle najednou. Takže vy se nemusíte strachovat, což se nám stalo na SHOT Show, že si na SHOT Show něco domluvíte, pak vlastně přijedete zpátky domů a začnete to řešit a z Ameriky vás pinknou na evropského distributora nebo na evropského zástupce a ten vám vlastně řekne, že to nejde. Takže v tomhle je to IVA lepší, co se týče té domluvy s těmi dodavateli, s těmi výrobci. Určitě, jak jsem říkal, nižší náklady, to se budu sice opakovat, ale je to tak, takže jako plusy nižší náklady, lepší dostupnost a určitě je to tedy více evropských značek a lepší zastoupení pro Evropu, takže lepší získání informací. Jako mínusy tady mám daný, je tam méně věcí než na SHOT Show, takže opravdu, jestli máte 1000 vystavovatelů nebo 12 vystavovatelů oproti 2500 vystavovatelů, tak je to samozřejmě něco úplně jiného. A v té Americe je super to, že my jako Evropani tam přijedeme, samozřejmě to pro nás jako obrovský boom, jako na to koukáme, prostě jak smyslu zbavený. A je tam spousta věcí, které ještě v té Evropě nejsou. Na tom IVAčku se často shledáváme, dejme tomu z 80, 70, 80% s věcmi, které jakoby tady na tom trhu už jsou a už to třeba není tak zajímavý. A na tom SHOT Show opravdu se setkáte s lidma. Byl tam sílák, který začal dělat svoji vlastní pušku, prostě, která má zákluznou hlaveň a dá se to měnit, jestli to je 308 nebo 223 nebo cokoliv takového, takový multikalibr. A on vlastně to bylo jeho první SHOT Show, 10 let to vyvíjí, teď už má nějaký kontrakty s armádou na nějaké zkoušení a takovéhle věci, ale vlastně vy ho tam uvidíte jako první a v tom má to SHOT Show tu sílu a v tom je bohužel takový menší mínus u toho IVAčka. Jinak, pokud vás zajímá nějaký můj názor a nějaký moje preference, vy vlastně se můžete dostat na obě dvě show pomocí toho, že máte třeba nějakého známého, který má shop outdoorový nebo něco podobného, že máte třeba kamaráda, který je v armádě a můžete se zkrátka nějakým způsobem si domluvit ten přístup na základě ověření těch informací a dá se to. Není to úplně jednoduchý, ale dá se to. Já vlastně na svým prvním IVAčku, to ještě bylo dříve, než jsem začal tady pracovat s klukama z Toparami shopu, tak jsem byl tak, že prostě za mnou přišel kamarád a říkal, hele, já prostě jedu tady na nějaký IVAčko, nechci se tam jít podívat se mnou. Samozřejmě to byl dlouhodobě můj sen, takže jsem se sebral a jel jsem prostě a on měl ty lístky vlastně od nějakého svého kamaráda, který fungoval v nějaký nejmenovaný značce, která dováží vlastně sem do České republiky a tak dostal prostě 2, 3, 4 lístky na IVA, vlastně jeho to nic nestálo, šli jsme se tam podívat a bylo to fajn. Podobně to samozřejmě může fungovat i na tom SHOT Show, jenom tam je potom problém, že je potřeba to mít opravdu 100% ověřený, jelikož jestli utratíte nebo jestli ztratíte 5000 za benzín tam a zpátky a na IVAčku vám řeknou, že vás tam nepustí, což se nestane 99,9%, a jestli utratíte prostě 30 000 za ubytování letenky a v Americe vás pošlou zpátky, to je samozřejmě rozdíl. Jinak takový můj pohled na ty dvě show, co se týče bezpečnosti. Na IVA je kompletní bezpečnost. Procházíte rámem, prostě všechno se řeší, jsou tam všude, tam chodí lidi, prostě koukají na vás, zbraně jsou zajištěný a tak dál. V Americe to je prostě punk jako blázen. Tam jako přijete, na začátku vás nějakým způsobem jako legitimujou, aby vlastně věděli, že to jste vy, a
pak vlastně si tam chodíte a ta ochranka nebo ty lidi, kteří to mají jako nějakým způsobem dozorovat, tam koukají do telefonu, čtou si knížku, prostě vy tam procházíte. Vlastně kdybyste měli vytištěnou visačku z minulého roku, jenom předělanou v nějakým Affinity nebo v Illustratoru do současného roku, do dnešního data, tak tam vlastně projdete, nikdo si toho ani jako nevšimne. Jo. A nekontrolují vás, co se týče obsahu kapes, co se týče nějakých nožů, nějakých takových věcí, jasně, je to Amerika, země svobody, ale i tak, když potom procházíte ty zbraně, a já jsem se na to zaměřoval, tak ve spoustě zbraní jsou zápalníky, spousta zbraní tam je prostě funkčních. Jasně, pak jdete kolem 50, 50 je prostě vykuchaná jako blázen, ale i tak tam byla jedna 50, která si myslím, že měla všechno tak, jak má být a lítal tam krásně i zápalník. Takže je to opravdu takový zvláštní, ale za těch 45 let nebo jak dlouho ta SHOT Show běží, tak se nikde nic nestalo, což je neuvěřitelný, ale asi to tak zkrátka je. Taková poslední věc, poslední je takový můj názor, kdy vlastně já vám řeknu, co já bych preferoval. Pokud máte možnost jít na SHOT Show, je to absolutně no-brainer, nepřemýšlejte a jeďte, protože ten zážitek z toho města, z toho Las Vegas je tak silný, že to umocní už jenom tu show, kde vlastně chodíte mezi lidma, kteří milují zbraně, všichni tam jsou usměvaví, všichni se vám věnují, všichni jsou rádi, že se tam zastavíte prostě. A potkáte tam relativně známí lidi, jako Jerryho Metzelka, jako Garanta Tamba, podobný lidi prostě, který vlastně fungují na tom YouTube, který jsou v té zbraňové komunitě a oni si s váma velice rádi pokecají. Já mám fotku třeba, teď jsem zapomněl, jak se jmenuje, nicméně je to taky YouTuber a prostě si s ním pokecáte naprosto bez problému a oni jsou zkrátka hrozně jako otevřený tomu. Kdo nebyl otevřený, tak byl Taran Tactical, vlastně, Taran Tactical, který se zachoval úplně jako totální pitomec, ale to asi tady nemusíme rozebírat, to je asi zbytečný. Nicméně za mě tedy, pokud máte možnost, jeďte na SHOT Show. Pokud nemáte možnost, máte možnost jít na IVU, jeďte na IVU. Nic víc vám k tomu vlastně nejsem schopný říct. Obě dvě ty show jsou naprosto parádní. Nemusíte jezdit na obě dvě, jelikož na tom SHOT Show z toho uvidíčko prostě mnohem víc a ta IVáčko potom už je skoro zbytečný, ale pokud máte možnost jít na kteroukoliv tady z těch show, určitě jeďte, protože je to neuvěřitelný zážitek. Můžete se tam projít, osahat si novinky, dřív než přijdu na trh a tak dále. Je to zkrátka paráda pro lidi, jako jsem já, jako jste vy, kteří v tom opravdu leží, kteří to tím žijou a mají to rádi. No, přátelé, to už bude asi za mě všechno. Doufám, že jste tady z toho videa dostali to, co jste očekávali. Pokud ne, napište mi do komentářů, já vám moc rád odpovím a to bude už za dnešek všechno. Mějte se krásně a někdy příště. Ahoj.